Au, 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 ty kr... Tyba, doufám, že mě nestřelej do lávy. To je v p***i, kámo, to je v p***i. Jo. Tak. Víš, co to znamená? Že mi to tam creeper, vole, celý zničil. To je bomba. Můžu dát endermite do lodě? Asi jo. Ale čoveče, nevím, jestli tě nebude bouchat, když s ním budeš... Ty vo! Wow! Co to bylo za zombíka, ty vole? Ty data na tom food sektoru a já je nedokážu repairnout. Protože zdá se, že ty Windowsy prostě sami... ty vole, no dobrý, no tak jo, ty vole. Ježiš, já jsem tady, vole. Jau, jau, jau. Hořím, hořím. Asi ne, no. Ty vole, ty vole, ty vole. Dele, vole. Ty kráso. Kde? Mě zabije, vole. Ne! No! Au! Au! Ne! Proč jsem se respavnul tady, vole. Ideálně ne do lávy. Čeknem situaci. Jo, já nemám... Hele, věci tady nějaký jsou. Láska, kolik mi toho... prasáci už sebrali. Ty vole, on má moje elitry, vole. Ne, vole. OK. Dobře. Samozřejmě všechen můj armor někdo pobral. Já se nemůžu dávat věci do toho, oni na mě zaútočili. Oni na mě zaútočili stejně, veď. Kde je ten s těma elitrama? Ten mě teď z nějakého důvodu zajímá nejvíc. Kam asi šel? Kluci, neviděli jste tady takového pána s křídlama? Pochodovat. Počkej. A? Z
Musím vyházet nějaký věci do lávy přímo, aby to schořelo. Já to potřebuji nějak sebrat, ale nevím jak, protože... No, i když si dám potion a skočím do té lávy, tak nevyplavu, že jo? Protože tady není jak se dostat nahoru. Máš elitry, vyletíš. OK. Wow, ne, že bych toho viděl nějak hodně. Dobrý, hlavně se nezabít ještě letem. Helmu, někdo musí mít moji helmu. Nechte mě bejt prasata. Hej kluci, ale jako dost bylo legrace, kde je ten týpek, vole, s tím s těma elitrama? Opravdu mě zajímalo, kde je ten týpek s těma mýma elitrama, vole. Elitry měl ten pán s brněním v lávě. Ještě by tady měl být jeden, který bude mít moji helmu. Ty vole, jako můžete mi někdo prostě říct, vole, kde je ten týpek, vole, s těma elitrama? Velký špatný, velký špatný, velký špatný. Ne! Pí! Teď mi naprosto na férovku řekni, kde se schovává ten šmejt, co má ty moje původní elitry. A nebo kde je šmejt, co má moji helmu. Jak by umřel v lávě, to je blbost. A kde umřel v lávě, protože minimálně tu nahoře má enchant helmu. Zlatá. Kdyby umřel v lávě s tou helmou, tak ta helma by neschořela. Ty elitry by schořely, ale helma by neschořela. Kdyby mu láva ubližuje? Fak to. No jo, no tak nic asi, ty vole. Na tý louce zelený pasou se tam jeleni. Pase je tam kofí gájík v kamizolce zelený.